Dalšího tance special formace dětská věková kategorie a přichází Enliven Center. Ukážou vám, jak si natvičili choreografii s názvem Jukebox číslo 106. Slečny už mají připravené penízky, hodí minci a už to bude hotové, bude se moc začít. Takže dámy a pánové, vážená porota tanečníci, Enliven Center! Samostatná choreografie a tím pádem hotovou.